Ano, v posledních dnech, v posledních hodinách si svět připomíná první výročí havárie ve Fukušimě, jedna z největších jaderných havárií v dějinách mírového využívání atomu, která zároveň byla zkombinovaná s jedním z největších zemětřesení a vln tsunami, které kdy postihly v pobřeží Japonska. Každopádně teď ony technologie existují a stále se zdokonalují počítačové technologie, které umožňují dokonalou nebo téměř dokonalou modelaci velice složitých technologických systémů, průmyslových systémů a jaderných elektráren. Tyto systémy tak umožňují v počítači ve virtuální realitě modelovat něco, co ve skutečnosti stojí někde u japonských břehů a co v realitě potom může proběhnout nebo projít onou závažnou havárií. Jak dokáží počítačové technologie chránit před případným opakováním Fukušimy, jak spolehlivá je ona simulace ve srovnání s tou košatou realitou, téma příštích minut. Ve studiu už vítám manažera pro energetiku ze společnosti Dassault Systems, pana Tomáše Ivančíka. Hezký den. Dobrý den. Tak prosím popište, jak vaše firma dokáže modelovat takovéto složité systémy, jakými jsou atomové elektrárny a do jaké míry jste při tom modelování schopni skutečně imitovat například Fukushimu? Ano, samozřejmě energetika v dnešní době a vůbec jadrová elektrárna je hodně komplexní a vlastně zařízení a na to, aby jsme dokázali opravdu namodelovat celý chování takovýhle elektrárny, tak potřebujeme mít dostatek dat, aby jsme to dokázali. Samozřejmě k tomu potřebujeme fyzikální, chemický vzorce, který potřebujeme vložit do toho a pak můžeme simulovat, dejme tomu, nějakou havárii. Jenom si ujasníme, vy jste skutečně pro těmi vašimi modely prohnali data z Fukušimy. Opravdu vy jste schopni modelovat sekundu po sekundě, dokonce milisekundu po milisekundě dění v reaktoru Fukušimy, nebo teď se bavíme spíše o obecnějším technologickém pokroku, ale nikoli v modelaci přímo fukušimské elektrárny? Bohužel přímo modelaci Fukušimy jsme nedělali. Jsme v jednání a spolupracujeme i s firmou TEPCO, ale věnujeme se vlastně celosvětově jiným firmám a snažíme se nabídnout vlastně naše řešení. A tady vlastně, co vidíte momentálně, je krátké video, krátká 3D animace, kterou vlastně dělal kolega z Japonska a dělali vlastně pár dnů po té vlastně havárii a bylo to díky tomu, že my si myslíme, že 3D je univerzální jazyk, díky kterému se dá vysvětlit, k čemu tam vlastně došlo. Dá se kromě toho ex post vysvětlování, k čemu došlo, i předcházet jaderným haváriím? A opět se vrací ta věčná otázka patrně, jestli počítačové technologie a 3D sebelepší modelace se mohou rovnat té realitě. Ano, samozřejmě nikdy to nebude 100%, ale v opravdu dnešní době a díky vlastně informačním technologiím a pokroku dokážeme opravdu hodně věcí predikovat a nasimulovat. Jednou z aplikací, kterou děláme, je například výstavba elektrárny, která je taky hodně zajímavá i vlastně s ohledem na to, co se děje v dnešní době v České republice a s přípravou vlastně na výstavbu a jak, dejme tomu, už ve fázi vlastně příprav simulovat a optimalizovat vlastně i bezpečnostní rizika, který může dojít, protože momentálně díky Fukushimě se zpřísnily určitý bezpečnostní rizika a díky tomu dokážeme vlastně tyto informace dát do systému, aby jsme dokázali lépe optimalizovat vlastně novou elektrárnu, kterou budeme stavět. Máte teď větší zájem od zákazníků po Fukushimě? Je tam jasná souvislost opravdu i na té nejenom mediální, povrchní, publicistické, ale i skutečně odborné a biznisové úrovni. Byla tady Fukushima, chceme více modelací, chceme více využívat i preventivně takovéto počítačové možnosti. Určitě z jednou z věcí, kterou jsme si všimli po Fukushimě, je, že opravdu více je dopyt po vlastně 3D simulacích, materiálových simulacích a je na to větší důraz. Co je na jednu stranu dobrý, protože opravdu každý z nás chce, aby jsme měli tu energetiku kolem nás bezpečnou a pokud dokážeme tyto věci odsimulovat virtuálně a mít tím bezpečnou energetiku, tak proč ne?
Je tam problém bezpečnostní, informační? Předpokládám, že když vaše firma nebo jakákoliv firma tohoto typu chce vytvořit dokonalý počítačový model, tak by v podstatě měla disponovat naprosto dokonalým plánem takového reaktoru a takové elektrárny. To asi není úplně vždy jednoduché. Přesně tak. A energetika je hodně komplexní. Zapojují si do toho vlastně lidi z různí odborníci, jak stavaři, konstruktéři, strojaři, chemici, matematici. A to je vlastně jako kdyby ten nejkomplexnější vlastně ten kámen úrazu, že kolikrát tyto odborníci pracují ve svých silech a nevyměňují si informace, které můžou být hodně důležitý právě pro tu komplexnost toho problému. Na závěr jenom prosím vysvětlete, jak je možné, že země, která je na špičce technologického vývoje, na špičce počítačového vývoje, myslím tím Japonsko, tak něčím takovým nedisponovala před Fukushimou. Jak to, že si japonští vědci a počítačoví odborníci nehráli roky a roky s modelací Fukushimy? Nebo hráli? Toto video, vlastně, který připravoval můj kolega z Japonska a byl i vlastně v Tepku asi půl roku předtím a byl právě překvapen, že opravdu nevyužívají vůbec 3D modely a informační technologie, ale druhá věc je, že energetika je hodně konzervativní a druhá věc je, že Fukushima Daiichi je jeden z nejstarších reaktorů, který byl v provozu. Co taky vlastně jako kdyby jde ruka v ruce s tím, jestli ten investor zainvestuje a jde inovativně s novými technologiemi nebo zůstává na nějakém jako kdyby starým ostrůvku. Tomáš Ivančík ze společnosti Dassault Systems. Děkujeme, že jste přišel. Nashledanou. Děkuji pěkně za pozvání. Naschle. Za chvíli začíná